tady máme další ukázku, instalace tepelného čerpadla Mitsubishi Zubaran 11,2 kW. Bude vytápět rodinný dům o tepelné ztrátě něco kolem 10-11 kW. Právě se odsává vzduch z chladivového potrubí a zároveň zbavíme potrubí vzdušné vlhkosti. Pod tepelným čerpadlem se vykopala díra o hloubce 70 cm a vysypala štěrkem, aby voda, která bude stékat při odmražování z těchto 5 děr, ještě vzadu je potom jedna, tak aby se co nejrychleji vsákla a nedělala zbytečně ledovou homoli pod tepelným čerpadlem. Tady probíhá instalace řídící elektroniky, respektive kompletního rozhoněče a předávací akumulační stanice Plast. Máme se usmívat nebo něco? Ano, ano. Při práci vždycky. Tak převací akumulační stanici 750 litrů už máme napuštěnou a teď čekáme na první spuštění Zubaranu. Teď se pomalu rozbíhá kompresor. Takže teď uděláme první zátopovou zkoušku. To není možné. Pěkné to. A ten termostat můžu vzít teda nahoru. Já jsem to furt vypínal za chvíli, jak jsem ho dal na ten kotel, abych trochu schválil. Jsem ho držel více, aby jsem tam větal. No, jasně, on se strašně rychle zavře. Teď schováme tu kabeláž a je to hotové. Tak je ráno, konečně se můžeme podívat na instalaci za světla, protože vždycky končíme pozdě večer. Tepelné čerpadlo má natopeno. Vchodu ji tedy neuslyšíme, ale alespoň se můžeme podívat, jak vypadá dokončená instalace. Děkuji za pozornost, snad vám tyto obrázky budou k užitku a za firmu BERS se s vámi loučí Marek Trumeček. Děkuji.